Nález znetvořené mrtvoly tady v Klánovickém lese byl v létě roku 2014 začátkem spletitého případu pro první oddělení pražské kriminálky. I když zpočátku se policie neměla čeho chytit, protože chybělo to nejpodstatnější, tedy motiv činu, postupně pak začali kriminalisté rozplétat spletitý případ, který je zavedl hluboko do minulosti, až k fantomovi, který ukrýval doslova poklad. Teďka se pokusíme najít to místo, kde jsme nebyli už víc jak 5 let. Tady jsme u toho, no. Tak jsme to našli. Našli jsme to. Takže tady leželo tělo, hlavou směrem tam. Vlastně to, evidentně to epicentrum hoření bylo v oblasti pánve, protože tam bylo nejvíce ohřelé. Bylo vidět akorát, že má na sobě nějaké maskáčové kalhoty a že se teda jedná o mrtvolu muže. 14. června roku 2014, Klánovický les v Praze. Poklidná procházka houbaře z nedaleké čtvrti se rázem mění v děsivý zážitek, na který se dá jen stěží zapomenout. Mezi stromy totiž leží ohořelé torzo lidského těla. V zápětí do Klánovického lesa přijíždí tým pražské mordparty se soudním lékařem, aby místo nálezu prohledali a zjistili, co se tu odehrálo. Tělo je v původní poloze, nebylo s ním manipulováno. Jeví silné známky ohoření s maximem v oblasti krajiny bederní na straně pravé. Na pravé straně hrudníku, zadní strana trupu, včetně páteře, kompletně vyhořela zuhelna těla. Bylo to vyloženě v lesním porostu, takže nejbližší lesní cesta byla zhruba 150 metrů. Bylo evidentní, že už tam to tělo leží nějakou dobu. Ten soudní lékař, který tam na místě byl, tak to odhadoval na dobu zhruba 3 až 4 dnů. Posmrtné stuhlosti je těžko se vyjádřit, ale v krajině prstů se zdá být posmrtná stuhlost již rozvolněna. Celkově se dá říct, že příčinu smrti zevním ohledáním předběžně určitě nelze. Doba smrti přibližně mezi 2 až 4 dny. Kriminalisté Aleš Strach a Vítězslav Rapant ve spáleništi najdou osobní věci, které nejspíš patřily mrtvému muži. Batoh a ohořelou peněženku s bankovkami. Bohužel, osobní doklady zcela chybí. Stejně tak jako indicie, které by mohly vést ke zjištění totožnosti muže. Část kriminalistického týmu proto začne hledat svědky události a další prověřují seznam hledaných osob. A mají štěstí. Ztratil se mladík, který právě do Klánovického lesa směřoval. Řešili jsme pohřešované osoby, nějaké aktuálnější samozřejmě vzhledem k tomu, že tam byl odhad těch 3 až 4 dnů. Takže tam ta informace prakticky vzešla hned, když jsme zjistili z toho pátracího záznamu, že měli jít hledat do Klánovického lesa a byly tam i popis toho oblečení, které se shodovalo. Začalo to tím, že vlastně 11.6. tuším nahlásila manželka tenkrát poškozeného, že ho pohřešuje. Vyšetřovatelka Lucie Zemančíková vzpomíná, že mladík z Uzbekistánu zmizel v maskovaných kalhotách nalezených na ohořelé mrtvole a šokovaná rodina poznala i další věci ze spáleniště. Denis B. žil a pracoval v Čechách už několik let. Ve volném čase se věnoval amatérskému hledání s detektorem kovů a s kamarády vyrážel na výpravy. Do Klánovic se ale 11. června vypravil sám. Podle všeho šlo o pohodáře bez konfliktů a nepřátel. Svého vraha tedy v lese nejspíš potkal náhodou. Operativci se proto snažili najít další svědky, kteří mohli zahlédnout něco podezřelého. Tamhle je kamera, ze které jsme měli zajištěný záznam. Jedna z verzí byla teda, že se mohl dopravit tím vlakem tady na to nádraží. Takže i proto se zajišťoval tady záznam a vlastně dělalo se šetření v širokém okolí okolo toho lesa. Zjistili jsme, že se pohybuje prostě sám, že za ním nikdo nejde, nikdo ho nesleduje, nikdo se tam do těch Klánovic nejel,
Takže z celého toho vlastně dokazování jsme nepřišli na nic, že tam měl s někým schůzku. Takže jsme věděli, že to musel být náhodný kontakt, o což je to horší. Protože jsme prostě nevěděli, z jakého okruhu osob ten pachatel může pocházet. Druhý den po nálezu v Klánovicích přišla zásadní zpráva od soudního lékaře. Ještě předtím, než hledače pokladů někdo spálil, musel ho zastřelit. Při pitvě toho poškozeného se přišlo na to, že zemřel na následky střelných poranění, kdy tam byly tuším tři střelná poranění, nějaké průstřely, jeden zástřel, takže jsme měli i střelu. V těchto místech 16. června se proto do Klánovického lesa s detektorem kovů vrátili i kriminalisté, aby pátrali po dalších střelách a nábojnicích. Došlo k zajištění dalších stop, které byly číslovány dále podle prvního ohledání z místa činu, které bylo prováděno již 14. června 2014. Další stopy v tomto místě se již nepodařilo zajistit. Bohužel, ani po měsíci prověřování všech informací se nepodařilo dostat blíž k možnému střelci. Lidé z okolí se navíc stále vyptávali, jestli je jejich oblíbené místo procházek bezpečné, a začali doslova panikařit, když proti jednomu z místních vyběhl z lesa muž a ohrožoval ho zbraní. V tu chvíli se policie rozhodla les uzavřít. Ta pátrací akce, která tady byla, tak byla za účasti několika složek policie. Byli tady kinologové, hypologie tady byla. Vrtulník nad námi letí, taky tady byl? Taky tady byl vrtulník. Bylo tady zhruba 150 kriminalistů. Takže vlastně ten les se uzavřel po obvodě a potom ty jednotky potom procházely jednotlivé kvadranty tak, aby jsme měli jistotu, že budeme vědět o všech, kteří se v tom lese v tu dobu hýbali. No. Bohužel, i přes rychlý 12 hodin trvající zásah asi 500 mužů nebyl nalezen žádný podezřelý člověk ani jiná stopa. Přesto se nikdo nechtěl smířit s tím, že případ bude muset být odložen. Tady v kriminalistickém ústavu v Bartolomějské ulici v Praze měli specialisté díky útokům v Klánovicích plné ruce práce. V laboratořích, při speciálních expertizách, ale třeba i na balistice, hledali v každé zajištěné stopě souvislosti a nová odhalení. Operativci, tedy kriminalisté v terénu, se zase snažili vytěšit každého, kdo mohl něco vidět anebo slyšet. Byly to prostě stovky hodin práce, které ale nepřišly na zmar. Asi to nejzásadnější zjištění přišlo v rámci zkoumání balistického. My jsme zjistili, že ze stejné zbraně bylo vystřeleno při vloupání do rodinného domu, ke kterému došlo v roce 2013, to znamená půl roku před tímto skutkem. Ale nevíte, kdo tu zbraň zdržel a kdo zmáčkl ten kohoutek. A samozřejmě jsme se zaobírali myšlenkou, co má společného vloupání do domu s Klánovickým lesem. Kriminalisté se tedy znovu zaměřili na nevyřešený případ z prosince 2013, který byl kvalifikován jako pokus vraždy a při kterém byla použitá stejná zbraň. Vítězslav Rapant ukazuje, jak tehdy vloupání popsali svědci. Pachatel, až by se dostal na pozemek, si to vyhlídnul a vystříhal si v zadní straně pozemku v plotě díru, aby měl útěkovou trasu. Do domu vniknul přes přízemní okno, kdy rozbil skleněnou výplň v oblasti kliky. Přijížděli k domu majitelé domu, kdy on je uviděl a trošku zazmatkoval a začal z domu utíkat. Zrovna v okamžiku, kdy tady soused vyvážel popelnici a začal křičet, co tady děláš, zloděj, zloděj, zastav. Takže náš pachatel skočil na tuhle ulici a dal se směrem Černý most. Všiml si ho ale další soused a začal ho pronásledovat. S křikem utíkal za zlodějem několik desítek metrů. Náš pachatel své pravé kapse vytahuje zbraň, prudce se otáčí a ještě musí stíhat nabít zbraň. Díky tomu se ten pronásledovatel, ten náš poškozený, k němu ještě přibližuje a náš pachatel v rychlém souladu 3 ran vystřeluje. Reakce poškozeného je relativně dobrá, protože reflexivně vyskakuje, otáčí se a jeden zásah ho trefuje do pravé hýždě. Snížil zásahovou plochu. Je to taková zvláštní reakce, ale skutečně tak zareagoval a v podstatě jenom díky tomu ho netrefil třeba do břicha nebo někam výš.
V tu chvíli samozřejmě pronásledování skončilo a střelec zmizel ve tmě. Mladík po ošetření sice popsal útočníka, ale další pátrání bylo několik měsíců neúspěšné. Až do okamžiku, kdy byl v Klánovicích nalezen zastřelený Denis B. Přikláněli jsme se k tomu, že se jedná o stejného pachatele, byť teda spojení mezi těmi případy nebylo žádný. A to bylo asi naše největší noční můra, že jsme měli zastřeleného chlapa, který hledal s detektorem po Klánovickém lese v létě v největším vedru, a chlapa, který se vloupává do domu v zimě. A s přibývajícím časem jsme došli k tomu, že jediná cesta, jak to objasnit, je chytit vloupače do těch domů a pak nějakým způsobem to spojit s tím případem vraždy v tom Klánovickém lese. V následujících týdnech se z týmu pražské mordparty začali stávat odborníci na majetkovou trestnou činnost. Od svých kolegů se nechali stáhnout stovky krádeží a loupeží z celé republiky a snažili se mezi nimi najít nějakou souvislost. Pro nás bylo zásadní to, že jsme z toho vyselektovali nějaké ty základní znaky toho způsobu provedení. Trestnou činnost páchal pouze v zimních měsících. Počkal do té páté hodiny, kdy se začalo stmívat. Viděl, že se v tom domě nesvítí, ještě pro jistotu, že ta jeho trestná činnost byla páchána od nějaké půlky října, maximálně do konce března a potom vůbec nic. A tam to utichlo. U spousty těch vykradených domů zanechával rozstříhané ploty, tak aby měl nějakou jednodušší ústupovou cestu, takže začalo se zjišťovat, že je určitá vždycky oblast, kde se vyskytuje víc domů vykradených tímto způsobem, kde jsou ty ploty rozstříhané. Pachatel dostal přezdívku střihač. A začalo se vlastně zjišťovat, že by se na něj takhle takovýmhle způsobem mohlo dát přijít. Střihač se pohyboval po republice, vybíral domy v zástavbě ze 70. a 80. let, kde předpokládal, že nebude zabezpečovací zařízení, čekal, až majitelé budou pryč a odnášel si především zlato a šperky. Vznikl policejní pracovní tým, složený hlavně z kriminalistů ze středních, východních a jižních Čech a společně se snažili sledovat lokality, kde se loupeže objevily. Jedna z zásadních věcí, která pro nás byla, tak, že v Hradci Králové jsme při jednom vloupání do rodinného domu zajistili kamerový záznam, který zachytil podobu toho našeho pachatele. Takže i když to byl černobílý záznam, kde nebylo vidět do obličeje, on se maskoval šátkem, tak jsme věděli, že z největší pravděpodobnosti nosí na zádech batoh, že má na hlavě kšiltovku, že nosí tříčtvrteční kabát a že to je člověk ve věku zhruba mezi 40 a 60 lety. Z natypovaných loupeží navíc vyplývalo, že neznámý muž skutečně chodí krást ozbrojení. V několika případech byl totiž při vloupání do domu uprostřed noci přistižen. A narazil tam na majitele a v podstatě hrozbou střelné zbraně si vynutil vlastně ústupovou cestu. Takže jsme věděli, že tu zbraň má, že ji má v pohotovosti a že ji může kdykoliv použít. Lucie Zemančíková, Aleš Strach i Vítězslav Rapant sledovali nové případy vloupání a po večerech i o víkendech se svými kolegy ve vytipovaných lokalitách hlídkovali. V terénu po celé republice trávili stovky hodin a doufali, že na střihače, jehož maskovanou podobu znali jen ze záznamů kamery, jednou narazí. Všichni museli být obezřetní, měli plnou výzbroj, neprůstřelné vesty, dlouhé zbraně. Na jaře 2015 ale podezřelé krádeže skončily dřív, než kriminalisté střihače dopadli. A opět nastalo ticho. Tým pražské mordparty ale nezahálo. Probírali se případy se shodnými rysy, operativci obcházeli zastavárny a hledali podezřelé prodeje surového zlata a stříbra. Na podzim už ale kriminalisté opět pozorně sledovali přibývající vloupačky. V průběhu října nebyl žádný skutek. Půlka listopadu taky nic, takže už jsme začali být nervózní, že po 10 letech by se na to vykašlal. Věřili jsme, že snad ne, aby jsme ho chytli. A někdy na konci listopadu jsme měli vloupání do rodinných domů v Lázních Bohdaneč. Je to sice nepěkně řečeno, ale opravdu jsme ten rok 2015, když to začalo být, v tom listopadu se to rozhodlo, tak jsme trošku dostali radost, že máme tu šanci, aby jsme ho chytli. Ten způsob provedení seděl. Reagovali jsme na to tam ještě díky tomu, že jsme to zjistili až v pondělí. To bylo o víkendu, tak jsme věděli, že on se tam asi vracet nebude. A myslím si, že asi 14 dní potom se objevila vloupačka v Hradci Králové. To měl typické znaky toho našeho způsobu provedení. Takže kolegové
vyrazili takhle Hlídkova do Hradce Králové a bylo to tuším 12.12. Projížděli jsme ty ulice, trvalo to dlouho a myslím, že to bylo už kolem až 10. večer. Jsme si všimli muže na ulici, jak jde opravdu sám, odpovídající víceméně našemu popisu v černou kšiltovkou, batoh na zádech. A já jsem vystoupil teda z vozidla s tím, že už jsem měl v ruce zbraň a mířil jsem na něj a říkám, policie jménem zákona předložte vaše doklady a řekněte mi, co tady děláte. No a na toto pachatel víceméně to řekl slovy, máte mě. A už jakože spolupracoval, šel na zem a když jsem se ho dotázal, jestli má zbraň, tak říkal, ano, mám zbraň, nataženou v ledvince mám zbraň. Dopadený nebyl žádné nevinátko. Jeho trestní minulost svědčila o tom, že kriminalisté mají před sebou jen těžko napravitelného recidivistu. V roce 1989 byl odsouzen k několika letům trestu odnětí svobody za trestní čin vraždy ve stádiu pokusu. Na přelomu tisíciletí skončil za Mřížemi za majetkovou trestnou činnost. Z vězení se naposledy vrátil v roce 2006 a hned začal budovat svoji kariéru fantoma rodinných domů. Oldřich Konrád měl u sebe zbraň, štípací kleště a v batohu uloupené věci. Ke krádežím toho večera v Hradci Králové se okamžitě přiznal a několik dnů po dopadení potvrdil, že má na svědomí i další vloupání. Můj odhad je, že to bylo určitě přes 500 domů za těch 10 let. Na začátku asi ta frekvence nebyla taková, ale postupem času jsem přesvědčený, že to bylo o nějakých 50 domech ročně. Kriminalisté Konrádovi opatrně předkládali další a další případy. A nakonec se ho zeptali i na loupež a střelbu v pražských Kyjích. A Konrád se po krátkém váhání přiznal. Vyšetřovatel Josef Mareš ho v zápětí odvezl k prověrce výpovědi na místě. Konrád ukázal, jak si vystříhal plot, překvapil ho příjezd majitelky a dal se na útěk. Popsal i to, jak ho pronásledoval jeden ze sousedů. Já jsem tady zatočil doprava a vidím, že ulice Jancová. Vidím, že je nějakých 7 metrů ode mě. A to jsem si řekl, tomu asi na útěku, protože jsem měl otevřený bádl. Nějaké věci mě asi z toho vypadly. Vzpomněte si jaký? Nevím, to nepůjte. A tady jsem si uvědomil, že mu neuteču. A on nám se ke mně neustále přibližoval. A říkal, tak něco v tom smyslu, jako pocit to rozdát, něco takového. No, tak vytáhl jsem si pistoli, co jsem měl v kapse. V kapse stejně. V kapse od bundy jsem měl. No, to jsem si nabil. No a chtěl jsem jí střelit do vzduchu, ale on jak se neustále přibližoval. Tak teďka, jak byl asi daleko, když jste vyndaval tu zbraň? No tak, když ke mně. Asi takhle, no, byl blízko. A já, když jsem ji vyndal a nabil jsem ji, tak už byl asi 5 metrů ode mě. No. Asi takhle, no. Já teďka nevím, jestli to bylo tady přesně v těch místech, nebo ještě pokud dál, ale zhruba tady, jo. A ten člověk byl neustále směrem v pohybu ke mně. Já jsem se ho rozhodl zastavit tím, že budu střílet na nohy, na spodní část. Tak jsem vystřelil asi 3x a já jsem se znovu na útěk. Konrád sice tvrdil, že střílel na nohy, ale jeho střely směřovaly mnohem výš. Týmu kriminálky po jeho výpovědi několik věcí nesedělo, ale pomalu si Oldřicha Konráda připravovali na další obvinění. Teď šlo o to, dokázat mu i klánovickou vraždu v lese. Když ho kriminalisté s případem konfrontovali, rozhodně tvrdil, že s vraždou nemá nic společného. My jsme si hrozně dlouho lámali hlavu nad tím, jaká je spojitost mezi těma klánovicema a tím vloupáním do toho domu. A pak jsme tak jednou, jak to bývá, debatovali nad tím případem s naším kolegou. A ten nám říká, že měl jednou vraha, který taky občas něco ukradl. A aby to nenašli u něho doma, tak si ty věci schovával na poli, si to zakopával na poli. No a tehdy nás to ťuklo, že v tom klánovickém lese on si něco schovává. A že tam asi v souvislosti s tím detektorem bude zakopaný pes. Tým Aleše Stracha se rozhodl znovu projít záběry z kamer v Klánovicích v den vraždy a skutečně na nich Oldřicha Konráda objevili. Přes rameno měl stejnou taštičku, jakou kriminálka zajistila během domovní prohlídky po jeho zadržení. Specialisté z kriminalistického ústavu v tašce následně nalezli povýstřelové splodiny,
a vyšetřovací pokus potvrdil, že osoba na kamerách a Oldřich Konrád je jedna a ta samá. Pod tíhou důkazů se Oldřich Konrád nakonec rozhodl přiznat. Tak jak jsem šel z nádraží, tak jsem prošel kolem restaurace po celé té cestě a chtěl jsem dál do lesa, abych si zkontroloval to místo, kde mám schovaný, kde jsem měl schovaný věci. To místo najdete? Myslím, že ještě ano. A je tam teďka něco, nebo tam nic není? Místo není. Není. To jste měl nějak ukrytý, jakože to bylo zakopaný? Zakopaný v zemi, ano. Zakopaný v zemi. Hluboko? Nebylo to hluboko, tak 30-40 cm. Myslíte, že tam ještě bude nějaká díra po té době? Je to možné, že to bude ještě. Takže my půjdeme s vámi, pokusíme se to najít. Já myslím, že to je tady. Tady bylo to místo. Tady. Já jsem to pak zase zahrnul a zaházel, je to zemi. Ale jsem si úplně taky chtěl, že tady bylo tam vedle. To je to místo. Jenom a tady na tom místě jsem měl tady co? Tady jsem měl schované věci. Plastový doze, velký plastový doze. A byly tam peníze nějaký a zlato a další cennosti. A kdy jste tady naposledy byl před tím dnem? Já jsem chodil každý týden asi, jednou každý týden. No. A poté, kdy jste tady byl teda naposledy? No po té střelbě tady, tak jsem to vyzvedl okamžitě ještě ten den a odnesem si to jinam. Pane podezřelý, vzhledem k tomu, že to je prověrka výpovědi, tak teď bych vás poprosil, jestli byste neoznačil místo, kde došlo ke střetu nebo ke setkání s poškozeným panem. Je to odsud daleko? To se musíme vrátit zpátky zase asi takových 100 metrů. Asi 30 metrů od informační cedule a lavičky zahlédl Konrád v Klánovickém lese Denise B. s detektorem. On co měl na sobě? Měl maskáčový kalhoty a možná maskáčový tričko. Hledač pokladů se pohyboval směrem ke skrýši s uloupeným zlatem a Konrád ho chvíli sledoval. Pak se prý rozhodl sebrat mu detektor. 16.59, pokračujeme v prověrce výpovědi. Obviněný označil místo, kde si myslí, že tady došlo ke střetu s poškozeným. Co z toho vyústilo, z toho střetu? Tak já jsem měl obavy, že mi najde ty moje věci, protože neustále se blížil k mý skrýši. Tak jsem se rozhodl, že mu seberu ten detektor. Vytáhl jsem teda pistoli, přišel jsem k němu a řekl jsem, ať mi dá detektor. No, on se začal vymlouvat, že nic špatného nedělá. Já říkám, já ti věřím, ale ten detektor chci, jo, musíš mi ho dát. No, ale v ten moment, že detektor držel v jedné ruce, myslím, že v levé ruce, a v pravé ruce držel polní lopatku. Tak polní lopatkou se na mě vehnul a chtěl mě seknout. No, tak já jsem mu tu ruku chytil s tou lopatkou a on mi zase chytil ruku s tou pistolí. A chvíli jsme se přetahovali, no a jelikož mě chytil za zápěstí, já jsem zápěstí měl volný, no tak jsem pak začal střílet a střelil jsem ho do hlavy. On mě teda ještě mezi tím stačil seknout tadyhle do hlavy, tou polní lopatkou. Kolikrát jste vystřelil? Asi tak tři výstřely, čtyři výstřely. Já jsem mu dal tu ránu do hlavy, bylo to z jeho levé strany, dostal střelu do hlavy. V ten moment se skásal k zemi, ale chroptěl a bylo mi ho líto, tak jsem mu dal ještě ránu z milosti a ta rána z milosti šla do druhé strany, do spánku. To, jak Konrád popsal průběh konfliktu a samotnou střelbu, ale mělo několik trhlin. Nám se to nezdálo už jenom z toho důvodu, jak jsem říkal, toho rozmístění těch nábojnic, které evidentně ukazovaly na to, že ta střelba byla z větší vzdáleností minimálně z prvopočátku. Takže prostě to jednoznačně ukazovalo na to, že se ten pachatel při té střelbě na toho poškozeného hýbal, jo, že nestál na jednom místě. Konrád během prověrky výpovědi ještě popsal, že zastřeleného muže prohledal, sebral mu detektor, lopatku i mobilní telefon a vše odnesl a vyhodil na vzdálených místech v lese. Tělo zaházel větvemi. Druhý den se vrátil s benzínem a mrtvolu polil a zapálil. Prý, aby zničil stopy svého DNA.
Pane podezřelý, ještě se tady v tom lese něco událo, co bychom mohli jako tady označit nějaké místo? Tady jsem už neudělal nic, protože já jsem se odsaď sebral a šel jsem, měl jsem sebrat ty věci a odvedl jsem si je jinam. Akorát tohle to. Dobře, jste nám ochoten ukázat, kde ty věci máte zakopané? Zatím ne. Nejste, dobře. V okamžiku, kdy měli kriminalisté ucelený řetězec důkazů, byl Konrád obviněný z vraždy a pokusu vraždy a kriminalisté na něj v rámci výslechu intenzivně přitlačili, aby ukázal, kam ukryl uloupené zlato a další předměty. Byla to poslední věc, kterou potřebovali uzavřít. Tak nakonec se teda rozhodl po určité takové povídání s ním tady, že prostě nám řekne, kam to, kde ty ten svůj lup má. Tak já vás nejdřív zavedu na místo, kde mám schované zbraně. To je tímto směrem asi 70 metrů. Tak jo, tak jestli můžeme vyrazit, tak nás veďte kudy. Ušli jsme zhruba, je to ani ne, těch 70 metrů od místa, kde jsme zahájili tu prověrku. Tady kde přesně je tady uloženo, co je tady uloženo a v čem? Tak tady přesně pod tou pneumatikou jsou uloženy zbraně. Já bych tu upozornil, že ty zbraně možná některé jsou nabitý, jo? Tak. Takže my jsme v podstatě relativně nedaleko toho prvního místa, že jsme se vrátili zpátky teda tímhle tím porostem. Tady je přesně, kde máte a zakopáno co teda, pane? Tady mám zakopané věci pod těma kamenama, mám zakopané peníze a zlato a nějaké ty hodiny. Čas 11 hodin 6 minut, 9. března 2016. Obsah jsou zde mince, šperky. Pod ní se nachází jednotlivé balíky střeliva. Pod maskáčovým trikem jednotlivé balíčky s hotovostí a šperky. Zbraň ruční, pravděpodobně Colt. Ruční zbraň. Jsme našli v podstatě dohromady to asi 8 kg zlata. Čítalo to v podstatě 1860 položek jednotlivých kusů zlata, které se tam našly. Přes 1 000 000 korun, nějaká cizí měna tam byla a bylo tam 5 zbraní. Uloupené zlato a cennosti se asi z poloviny podařilo vrátit původním majitelům a peníze propadly státu. Oldřich Konrád nikdy neprozradil své plány, jak si svůj poklad chtěl užít. K soudu zamířil v srpnu roku 2017 a státní zástupkyně mu navrhovala výjimečný trest odnětí svobody. Ve vězení mohl celkem strávit 25 až 30 let. Vy sám teďka na závěr teďka chcete něco říct nebo že ukončit? No, že lituju té události, já jsem měl v úmyslu poškozeného, vlastně mrtvého, jenom okrás o ten detektor, abych mu zabránil prostě nalezení těch věcí. On dostal výjimečný trest, on dostal trest v 25 let a on sám pro sebe se zvedl s tím, že si podává odvolání, že chce do životí. Protože on s tím, že mu tam bude líp, že prostě tam má tam nějaký režim, že už jako mimo to vězení jako žít nedokáže. Případ klánovického vraha byl výjimečný svým rozsahem, žádostí vraha o doživotní trest, ale pro tým pražského prvního oddělení kriminálky především nově nabitými zkušenostmi. Měli bychom už dávno, kdyby se tehdy v roce 2006 brali vzorky DNA pachatelů. Protože samozřejmě se stalo v pár případech, že se říznul, když rozbíjel tu francouzské okno, kdy se tam našla jakoby krevní stopy toho pachatele, ale my jsme ho nebyli schopni díky databázi propojit s databází DNA zadržených osob. Aleš Strach si navíc cení i toho, že si pro vraha, kterého tak dlouho hledali kriminalistické týmy po celé republice, mohl dojít právě on. To bylo takové jako největší zadostiučení toho všeho, no, že jsme vlastně na tom makali rok a půl a pak jsme si ještě sami pro něho došli. No, takže to byla ta třešnička na dortu největší. No. To už asi se nestane.